Jsem tvůj nejhorší démon, ale ty mě bereš jako přítele. Ahoj, cizinče. Ty nevíš, kdo jsem, ale já tě moc dobře znám. Jsem jeden ze 3 démonů, kteří si tě vybrali při narození. Víš, někteří lidé na tomto světě jsou předurčeni k důležitosti, předurčeni žít šťastný a naplněný život. Obávám se ale, že ty mezi ně nepatříš a naším úkolem je se o to postarat. Kdo jsme? Ach ano, jak nezdvořilé se nepředstavit. Můj mladší bratr se jmenuje Stud, je to démon na tvém levém rameni. Stud ti vždy říká, že si podivím, že ty myšlenky, které máš, nejsou normální, že nikdy nezapadneš. Stud ti šeptal do ucha, když tě matka přistihla, jak si se sebou hraješ. Stud je ten, který tě donutí nenávidět se. Strach je můj starší bratr a ten ti sedí na pravém rameni. Je starý jako život sám. Strach naplní každý temný kout příšerami a z každého cizího člověka v noci udělá vraha. Strach ti brání říct té holce, co k ní cítíš. Do ucha ti šeptá, že je lepší to neskoušet, než aby tě někdo viděl, jak selháváš. Strach tě nutí vybudovat si vlastní vězení, ve kterém sám sebe držíš. Ale kdo jsem já? Jsem tvůj nejhorší démon, ale ty mě bereš jako přítele. Obracíš se ke mně, když ti nic jiného nezbývá, protože žiju ve tvém srdci. Já jsem ten, kdo tě nutí vydržet navzdory všemu. Ten, kdo prodlužuje tvoje trápení, jmenuju se naděje.